Jak se vám líbil Boe Futsal Cup? Tak celkově my jsme rádi, že vůbec jsme se mohli zúčastnit. Měli tu čest. A vlastně přes tu skupinku jsme se dostali do toho finále. My jsme vlastně to začali jenom jako přípravný turnaj v zimě na sezonu. No a jelikož jsme se dostali do finále, jelikož jsme tady nečekali, tak jsme rádi, že jsme se vůbec mohli zahrát na Stínadech s výborným soupeřem. A zápas si myslím, že celkově ten finální byl vyrovnaný, víc než vyrovnaný, jak první poločas, tak druhý. V tom prodloužení tam asi rozhodly individuality od nás, ale celkově si myslím, že soupeř byl výborný a od nás to bylo, myslím, že taky výborný, že jsme hráli zodpovědně jsme hráli zezadu a celkově si myslím, že kvalitní zápas byl i do diváků, přišlo až i z Ústí od nás, přímo z toho našeho baru, kde nás to, tak jsme rádi za podporu a jsme z baru Ústí nad Labem a jsme rádi, že jsme se mohli teda zúčastnit. A tím děkujeme tady Adnanovi, jste měl tu čest. Tak já gratuluju. Děkuju. Tak, jaký jste měli pocity z průběhu turné? Nastřílel se 11 gólů, pokud vím. Tak určitě za začátku jsem si tolik nevěřil. Když jsem první zápas dal ty 4 góly, tak jsem se začal víc věřit a zkoušel jsem to. A to zadržilo se. No. A turnaj byl velmi dobrý, jsem rád, že jsem se mohl zúčastnit. A vyhráli jsme. No. Tak jo, pohody. Jaký máš pocity z druhého místa? Tak pro nás je to úspěch, že jsme se sešli vlastně v takovéhle sestavě, dá se říct poprvé. Blahopřeju tady soupeři, bylo vidět, že spolu chvíli hrajou, že se znají. U nás je to takový, že se prostě sejdeme jednou za čas, ale opřed bude lepší. Bylo tam vidět, že nemáme úplně špatný tým, že máme dobrý hráče, kteří by mohli i třeba vejš a celkově i ta skupina první si myslím, že byly tam i dobrý týmy, který mohli taky klidně z prvního místa, ale to jsme šli pak my nakonec, ale celkově si myslím, že to mělo dobrou úroveň. A pana Beganoviče, co bych nám k tomu dodal? Já bych to shrnul, že především děkuju všem, co podpořili vůbec turnaj, který je mladý, který je druhým ročníkem. Určitě bych pogratuloval výherci Climax Baru Ústí nad Labem, který je v soutěži ústecké futsalové. Kvality svůj tým má určitě a utkání bylo velice zajímavé, protože sám jsem nedověděl si tipnout, jak by to, i když přál jsem si vítězství samozřejmě, ale kluci to dotlačili do toho vítězního konce, ukázali ten rozdíl v tomhle a zaslouženě vyhráli. Takže ještě jednou bych gratuloval kapitánu zde, Climax Baru Ústí nad Labem a poděkoval bych všem fanouškům, kteří přišli podívat se, samozřejmě viděli jsme i z Ústí, z Climax Baru, podpora velká. Děkujeme všem a těšíme se na další ročník, samozřejmě. Trošku nás určitě pozlobilo zranění Číhala, který trošku si koleno poranil, ale určitě to nebylo celé o tom a víc štěstí bylo přáno Climax Baru Ústí nad Labem. Tímto ještě jednou gratulace. Tolik.